Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijala gestorka sčítání lidu pro Ústecký kraj, paní Eva Řezáčová. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem řekla sčítání lidu. Je to správně sčítání lidu, nebo je tam sčítání osob, domácností? Tak správný název je sčítání lidu, domů a bytů. Je důležité dodat, že teď zpátku 26. na sobotu 27. března začne tedy po 10 letech opět tedy sčítání, oficiálně tedy letos sčítání 2021. Co všechno tedy, nebo kdo všechno se bude sčítat? Tak sčítat se budou všechny osoby, které mají trvalé bydliště v České republice a cizinci, kteří zde jsou více jak 90 dní. Samozřejmě tam spadají i lidé žijící v zahraničí, kteří mají také v České republice trvalý pobyt. Musí se sčítání zúčastnit opravdu každý? Je to povinné? Ano, je to dáno zákonem o sčítání lidu, domu a bytu a povinnost si číst. A co z toho tedy pro mě vyplývá, kdybych se náhodou z nějakého důvodu neúčastnila? Tak pokud se odmítnete se číst, můžete potom dostat pokutu, která je až ve výši 10 000 korun. Kolik otázek tedy na mě čeká v dotazníku? Takže oproti roku 2011 je otázek zhruba o polovinu méně, ale to z jich bude 23. Proč je to o polovinu méně? Tak některé otázky jsme zcela vypustili, jakož je možné informace získat z různých registrů a samozřejmě se snažíme snižovat zátěž obyvatel. To, že se musím zúčastnit tedy sčítání lidu, to už víme, ale musím opravdu odpovědět na všechny ty otázky? Tak dvě otázky ve sčítacím formuláři jsou nepovinné. První otázkou je otázka na náboženské vyznání a druhou otázkou je otázka na národnost. Proč to není tak důležité? Tak ne, že by tyto otázky nebyly důležité, ale jsou dobrovolné. K čemu to sčítání lidu tedy vlastně slouží? Tak sčítání lidu slouží ke sběru vlastně dat, které nemůžeme získat jiným způsobem. V čem je jakoby ten hlavní přínos potom k tomu? Jo? Může to připadat, dobrý, tak si tady spočítáme podívám se do nějakého registru, vidím, kolik tady žije lidí zhruba. Ale k čemu je vůbec třeba dobrý, jestli jezdím do práce autem nebo autobusem, k čemu je dobrý, jestli mám tady svůj vlastní kotel nebo topím? Tak zvláště třeba ohledně těch otázek týkajících se dojížďky, tak je sčítání vlastně cenným podkladem, protože tyto informace se dají získat opravdu pouze z toho sčítání. Kde potom vlastně zjistíme, jak ty lidé dojíždí, jak často, kam a pak to slouží třeba jako podklad pro zřizování nových autobusových linek, změny v jízdních řádech, hromadné dopravy a podobně. Ovlivnila to letošní sčítání nějak současná pandemie? Tak samozřejmě bylo potřeba upravit nějaké procesy tak, aby bylo co nejbezpečnější a minimalizovat i kontakt s těmi sčítacími komisaři potom při tom následném sčítání pomocí těch listinných formulářů. Bude ale tedy především online sčítání lidu, to tedy začne z toho 26. na 27. Kde najdu přímo ten formulář, online formulář? Takže online formulář můžete získat buď to na webových stránkách www.sčítání.cz a nebo pokud se raději chcete sečíst přes chytrý telefon nebo tablet, tak si stáhnout aplikaci Sčítání 21. Ne každý ale má tu možnost se přihlásit někde online, nebo ne každý to umí, teď třeba myslíme na seniory, tak co v tomhle případě? Tak za ty seniory je samozřejmě možné, že to vyplní nějaký rodinný příslušník přes ten internet, pokud mu poskytne data na návštěvě nebo vzdáleně. Pokud to nemají možnost lidé využít to online sečtení, tak samozřejmě jim neodepřeme to sečtení pomocí listinných formulářů a to proběhne následně od 17. dubna. A kde ten formulář listinný já najdu a kde ho mám pak tady po případě tady odevzdat? Tak distribuci těch listinných formulářů zajistí sčítací komisaři České pošty, kteří je vlastně budou roznášet do těch domácností, které se nesečetly předtím online. A pro hromadná ubytovací zařízení jsou zase zajištěny sčítací komisaři Českého statistického úřadu. Takže není to tak, že mi u dveří zazvoní sčítací komisař. Já, když nebudu chtít tedy si vyplnit formulář online, tak je možné, že ho najdu ve schránce tedy? Tak ve schránce ne, ten komisař by vám ho měl předat osobně, s tím, že ale aby se minimalizoval ten kontakt, tak to předání bude probíhat stejně jako u doporučeného psaní. Takže zazvoní, počká před domem, až sejdete a
sčítací formulář vám předá. Pokud i přesto se nebudete chtít s tím komisařem setkat, máte možnost navštívit ještě jakékoliv kontaktní místo, která jsou zřizovaná na Českých poštách. Přehled těch kontaktních míst najdete zase na těch webových stránkách www.sčítání.cz a tam si ho můžete vyzvednout. A jak tedy ten sčítací komisař bude vědět, že právě mě má doručit ten formulář? Tak, komisař to bude vědět na základě zpracování výsledků z toho online sčítání, kdy vlastně máme v evidenci i ty domy, byty a bude už tedy vytipované, do kterých domácností by měl ty formuláře doručit. A pak já ho tedy doručím, buď toho doručím na tu poštu, anebo on si pro něj zase přijde. Tak zase v rámci ochrany a těch protiepidemických opatření dostanete spolu se sčítacím formulářem také obálku s adresou na PO Box. Do té potom vyplněný formulář vložíte a vhodíte ho do jakékoliv poštovní schránky nebo odnesete na to kontaktní místo. A co lidé, kteří jsou tedy takzvaně imobilní, kteří jsou právě v různých domovech pro seniory a podobně? Tak tamto sčítání bude zajištěno právě těmi komisaři Českého statistického úřadu, kteří navštíví tato zařízení a osoby v něm sečtou pomocí těch sčítacích formulářů. I přesto, že jsme tedy v tom 21. století, stále především tedy i ti starší lidé jsou takový nevěřící Tomášové a bojí se nějaké informace o sobě předat do takového toho online světa. Nemusí se bát toho, že třeba právě ty jejich informace budou nějakým způsobem zneužity? Tak zneužití určitě není potřeba se bát. Při tom online sčítání je nastaveno potřebné zabezpečení proti tomu, aby ty data byly nějakým způsobem napadena. A než já usednu k tomu počítači s tím, že si tedy vyplním ten online formulář, co všechno k tomu budu potřebovat? Musím si třeba připravit občanský průkaz, nebo co budu potřebovat všechno? Tak abyste se mohla přihlásit do toho online formuláře, tak je potřeba mít platný doklad, to znamená občanský průkaz nebo cestovní pas a datum narození. To tam vyplníte a vstoupíte do formuláře. Cizinci, pokud se budou chtít sečíst online, tak potřebují platný doklad vydaný Českou republikou cizincům. My se tady stále bavíme o formuláři, máme tady tedy formulář pro domácnost. Vy jste mi ale přinesla 3 formuláře, já ještě ukážu ty ostatní, tady máme samostatný formulář pro osobu ještě a ještě do třetice máme tady dodatečný formulář pro domácnost. Takže jak já budu vědět, který ten formulář já mám tedy vyplnit? Takže lidé v žijících bytech, jakoby v domácnostech, vyplňují ty formuláře pro domácnost, do kterého se může sečíst až 5 osob. Pokud by domácnost měla větší počet členů, tak k tomu ještě je přidán ten dodatečný formulář pro domácnost, na které seče ten zbytek těch osob v té domácnosti. Pro osoby v zařízení, kteří žijou vlastně sami, tak je potom ten samostatný formulář pro osobu. My jsme říkali, že tam je zhruba 23 otázek. Víme zhruba taky, kolik času nám to zabere? Jsou tam nějaké takzvané jobovky, jsou tam nějaké zákeřné otázky? Tak nebo... určitě ne, nejsou to otázky, na které by člověk odpověď neznal. První část toho formuláře pro tu domácnost vlastně zjišťuje způsob bydlení, potom vztahy těch jednotlivých osob té domácnosti a pak už údaje za ty osoby. Vzdělání, ekonomickou aktivitu a podobně. Zatím poslední sčítání tedy proběhlo v roce 2011. Co ukázalo to sčítání v roce 2011 třeba tady o Ústeckém kraji? Takže v Ústeckém kraji podle výsledků sčítání 2011 jsme měli druhý nejvyšší podíl obyvatel se základním vzděláním, včetně neukončeného, a druhý nejnižší počet osob s úplným středním a vysokoškolským vzděláním po Karlovarském kraji. Zároveň... To není moc lichotivé tedy. Tak uvidíme, co nám přinesou. Čím si to třeba vysvětlujete, že tady je tak, že zrovna v tom Ústeckém kraji je tak málo vzdělaných lidí? Je to o tom, že ti vzdělanější odsud utíkají? Že ta práce, ten trh práce tady není takový, jaký je právě třeba ve Středočeském kraji? Ano, tak většina lidí potom v tom produktivním věku s tím vzděláním odchází třeba za prací do jiných krajů. Co se týče třeba věkového průměru, jak jsme na tom v Ústeckém kraji? Tak z hlediska věkového průměru jsme na tom dobře. Tam máme vlastně poměrně nízký podíl obyvatel ve věku 0 až 14 let a zároveň i nižší podíl obyvatel vlastně v tom postproduktivním věku. Mě ještě napadá třeba, co
takové, jestli to tam vůbec je v tom formuláři, jestli je to důležité, třeba jak je to s rozvodovostí, nebo se sňatky, nebo s narozením malých dětí, tedy jaká je tady porodnost? Tak porodnost v posledních 15 letech klesá v kraji. A co se týče třeba takového těch sňatků nebo rozvodovosti? Tak myslím, že na základě těch výsledků z předchozího sčítání u nás bylo i celkem vysoké procento domácností rozvedených. Tak kdy tedy začíná sčítání 2021, to už víme, ale kdy končí, dokdy my můžeme nebo musíme tedy stihnout vyplnit všechny Takže ty formuláře? Takže vyplnění těch online formulářů začne vlastně teď toho 27. března s tím, že ukončení je 9. dubna. Poté 9. dubna. Poté od toho 17. dubna mohou lidé začít vyplňovat ty tištěné formuláře a odevzdat je nejpozději do 11. května. Jak náročná je příprava na takovéhle sčítání, které se tedy koná jednou za 10 let? Jak dlouho trvá příprava na to? Tak ty přípravy toho sčítání začínají už několik let před tím samotným sčítáním, kdy se ověřují různá data, území. Letos vlastně poprvé nezjišťujeme informace o domech, ty máme z registrů plus nějaké ověření přímo v terénu a samozřejmě probíhá i zkouška toho sčítání. A co se tedy týče potom těch samotných, toho samotného zpracování těch dat, jak dlouho třeba trvá, kdy budeme znát výsledky? Tak první výsledky bychom měli znát začátkem příštího roku. Jsou ty výsledky normálně veřejné? Výsledky budou veřejné a dostupné pro všechny. Když někdo ještě nedostal z našeho rozhovoru odpověď na otázku a chtějí se ještě lidé na něco zeptat, tak je nějaká infolinka, kam já můžu zavolat a na cokoliv se zeptat, tedy v rámci toho sčítání? Ano, už od 12. března máme v provozu linku kontaktního centra, na kterou mohou lidé volat každý den v době od 8 do 22 hodin. Čísla těch linek jsou 840, 30, 40, 50 anebo 253, 253, 680. Pokud by někdo chtěl, má možnost využít i dotaz na základě e-mailu na adresu dotazy@sčitani.cz. Co se týče tedy těch komisařů, kolik letos komisařů bude tedy v terénu v Ústeckém kraji? Tak jenom pro Ústecký kraj máme něco přes 900 sčítacích komisařů. Já když tedy požádám, nebo zkrátka to vyplyne z těch skutečností, že tedy ke mně přijde ten komisař sčítací, jak poznám, že je to opravdu ten sčítací komisař? Bude mít nějakou legitimaci? Samozřejmě. Každý sčítací komisař má povinnost prokázat se průkazem sčítacího komisaře a na vyžádání má předložit ještě občanský průkaz. Já vám moc krát děkuji za návštěvu, díky za to, co děláte, no a přeji hodně štěstí. Taky děkuji. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byla Eva Řezáčová.